Ja už pak, ne, co, doši. Ne, to je dobrý, ten content príde. Ja si... Ne, content príde. Čo, staré ládě, vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tady společně s Homerem. Forgem. Kterýho jsem si pozval, aby jsme si po dlouhý době ofenzivně zareagovali na nějaký to hajbístěcký téma. Kurva! Hezký fousy, kámo, jak se máš? To nejsou fousy, to je... Kamufláž. A pokud jste ještě nedali odběr, tak určitě dejte a připomínám, stále probíhající výprodej. Ladia.cz.shop, jak to máš? Ladislav.cz.shop. Merch is in the description, so make sure buy the shit. Eškere? Jo. Jaj, poznáš tu pesničku o SKR? Oh shit! On má piercing. To máš ty taky, ale. Já nemám piercing ještě. A dávám. Zmrokár, OSKR, porodila mě moje milovaná mama. Mekamatu! Mekamatu! Malej, neměli jsme vanu, ale necky. Miluji svou ženu Makino a její nádherný cecky. Nádherný cecky? Joj! Proč jsme se tady dneska sešli? Aby som vám... Počkej. Ne. Kvěle YouTuber ukázal svou sbírku Yeezy. Která je jaká? Která je tak obrovská, že naše péra spojený by se na ní nechytali. To je tretia z troch, ale... To je trilogie. Trilogie je inak. Trilogie. Nebo trilogie. Trilogie. Proč mám man ban, řekni? Proč 2018? Ne, to je throwback, ty jsi to nepochopil. To už je späť. Že se nemenuje Touha. Fakt? To není jeho jméno. Ne, to mi nehovor, kámo. To myslíš vážně? Hm. A čo keď sa nevolá ani Tomáš? Já už mu neverím nič, já mu ani neverím, že ty jízička má. Ale nejsou, teďka jsem vydal z pračky a jdu je naimpregnovat. Kompletně se o ně postarám. Ty kompletně se o ně postarám. To se jediné čo nosí. To je tam hudba, kámo. To je hodně sneaker hudba. Jakoby, to je opuchal. Takový, jakoby, to je jako Yeezy hudba. Má celkově jako hodně Yeezy styl. On je podle mě hodně moderný, jakoby. Že víš, že jde s dobou hodně. Že jakoby ty trendy stíhá úplně. Proč si myslíš, že jakoby sbírá ty Yeezy? Podle mě si myslíš, že to je hrozně cool. Že jako kvůli těm videím a tak? No. Že to lidi zajímá tak. Že jakoby, že chápeš, že každý jakoby takýto youtuber a tak to musí být zajímavý a řešit něco tak. Nevím, či on už je super mě nějakom videu neřešil nebo něco takového. Nevím, ale jako právě on na mě vůbec jako nepůsobí člověk, který by byl nějak jako, který by tohle zajímalo, jako víš jako. Podle mě se k tomu dostal jak slepý houslím, jak se hovorí, jo. Se nanominoval. Že to jako je pouza jako. Čo? Pouza. To nevím. Jako možno ho to teraz už baví až tak, že tím začal fakt žít, ale... No já si myslím tohle, jako kdyby si ty boty měl kupovat, tak se podle nekupuje. Prostě jednoduše chci otestovat Yeezy na pedibordu. To mi připomíná to video, viděl jsi jak Kanye rapoval s tím stromem? To mi připomíná úplně, že má stejnou logiku. Ne, to jsem neviděl. Mluvící strom prostě, který mu dělal beatbox a Kanye do toho dal freestyle. Jakoby... Prostě byl mluvící strom. Jak mluvící strom? To není úplně normální věc, Láďo. A tohle má podle mě stejnou logiku, rapovat se stromem. Pedibord na Yeezy. Můj brat včera písal, že to... Nacházíme se v Nitrobloku, kde teď pracuju nově.
je mi 23 let a zajímám se o sneakers, fashion, módu a hudbu. A jsem strašně rád, že mě tady natáčíš. Ne, asi. To je Matyáš, shoutout. Nikdy jsem tohleto neskoušel a jsem zvědavý, jak to dopadne. Casey Neistat styl, rozjebej všechno. Jo, tak to vole vysvětluje všetko. Však to vysvetluje aj to, jak to natáča, prečo má manban a akoby prečo sa nehambí a jazdí na Primorde. To vysvetluje akoby veľa vecí, že on akoby je dosť asi na jeho namotaný. No, tak to je jasný, ne? To som ja nevedel, bo aha, to nejapadlo. Aha, to je evidentní. Inak, což je môj pohľad na tenisky. To inak je vlastne môj brand. Dělám fotbal inak, dělám golf inak, dělám sneakers inak, dělám... A neverte mu, keď ich bude predať, kde je to. Na svět. V rámci toho světa tenisy, nevrtaš to grám. Možná dneska pochopíte, je to o tom, že já nepotřebuji mít ty nejlepší tenisky, okamžitě se je obout a vyrazit v nich do ulic, natáčet se a fotit se. Ale naopak, já mám prostě radost z toho, když ty tenisky jsou úplně nový. Rozbalím je, natočím unboxing, neimpregnuju je, dám dovnitř prostě natahovák, aby ta bota byla krásná, tak jako má být. No, natahovák. Protože on prostě k těm botám, jako reálně nemá žádný vztah? Ne, ne, no. Když jich nechce nosit, tak to mi přijde, že nemá, no. Že každý, kdo jakoby je do toho nějak za interesovaný, tak ich chce nosit ty boty. Aspoň nějaké, alebo no. Začinu, alebo jakoby no. Já nosím všetky, čo mám, alebo snažím se. Sneakers, jinak. Všechno jinak. Všechno jinak. Že no, jak to styluje, někdy do, no. Někdy dá ty gaťe do toho. Nice. Kolaborace Adidas a Kanye West je něco, co úplně změnilo pohled na teniskovou hru, na teniskový svět. A no úplně, kamo, keď vyšli tyto jízička, ty volno by rozšaraný, já jsem úplně změnil pohled na všetko, celý... Jak to sa zmenilo? Jak to sa LSDčko, kamo, že úplne... Peče to otevřilo úplne obzore, ako... Jo, uvedomil sa, že ako bota je vlastne nieco úplne inýho. Jo, že to môže byť jenom podrážka a ponožka, to nemusí byť žiadna kúže, kamo. Že sú to sneakers inak. To sú úplne inak. To by myslel Káňa vlastne. Moje jméno je Tomáš Tůva, doufám, že vás to bavilo, doufám, že už teďka dáváte palce nahoru. Dejte like, odběr, merch, vladislavsinej.cz 100 000! 100 To není vole, je 20, to není vole 30. To není vole 50, to není 90, to není 99 vole, to je 100 000! Čítal som komentáre, že to moc tlačíš. Čo by si odkazal takýmto ľuďom? Koko tlačím, no akože hovno, taky musíš tlačit, aby ses vysral, ne? Čo si teraz urobil, debilko? Nevím. Teraz to celé. A tato plenu, myšlenka mala myšlenku. A to si vůbec nevím, co si teď udělal. Stereotypy sneakerheadů. Viděl jsi to? Já jsem to neviděl. Jo, VTB boty na zimu, nejlíp Yeezy 350, OK. Kámo, na zimu. Yeezy rozhodně nejsou... To je takový humor ze seriálu Most. To jsem neviděl. To je dobrý albo zlý humor. Seriál takové Most. Jako... Taky jako pravplánovej, no. Dětský fučop. Jo, to jako... To jsem právě vůbec ne. To už to je to. To bylo v pohodě. Já jsem tak nemyslel. Já to neumím. Kamo, tamhle týpek má mokas. Třikrát, super, dobrý. Je. Teď jsem viděl týpka. Byl na Nike Talku a prodával třeba asi za 450 dolarů, což je jakoby celkem dobrá cena, přemýšlím nad ním a celkem. Frajírek. Kámo 24 a 2018 a oni mají na sobě to stejný. Throwback? Albo se neposunuli, se zasekli. A mám úplně stejné fousy a všechno. Dominiku? Upír. On je upír. Upír? No. A teď byl hlubenej, jo. Před chvíli. No, ale předtím ještě možná byl příbratej. Jo, ono se tak... Víš, že ona hovorí, že má 22 a skutečnosti má 28, že jo? Jo. Jo, jasně, vole.
Úplně stejně. No, tak jakoby závislí se na tím, ale to smysl. Ale zde jenom make it, ty vole. Jinde nebyly snad ani, to jsou ty boty, co vycházejí rovnou v outletu, ne? Má snad stejný zátko, ty vole! Trvůl. No to jistě. Je strašná zima, prostě vůbec se mi nechce ten kolik je vůbec stupný. Ty a minus 3. Tak co si vezmu za boty? Ultra boosty. 350 bych mu. Bylo to výživný? No. Tak snad něco se, nevím. A zase něco bude, hele. Já už pak nevím, co mám točit. No to je dobrý, ten content přijde. Já si... Ne, content přijde. Tak když jsi přišel, dejte homrový follow na Instagram. Já jsem chcel nějaký cringe follow. Počkej, já jsem myslel, že to je, jo. Au, ty vole, tak teď jsi zlomil klíčí. Ale, kurva, zavolejte sanitko. Tak ty jsi mi to úplně rozhodil. Ale však to už bylo outro, ne? Nebo co? Tak se to chyť. Dejte odběr, pokud ještě nemáte. Sledujte mě na Instagramu a Homra. A merch klasicky ladislavsinaj.cz. Slevy nebudou vyšší. A vytrhli mi zůstřeš, to je to nechutné. Foj.